A máme odstartováno, to tam letí Vyčela. Vypadá to na Lukio Cikánka, je to tak. A za ním Michal Křišto zvenku. Marek Kudr, teď jsem úplně spolkl to přesně jméno, přitom ho znám od mala, takže Marek Kudr na trojce, Michal Křišto za Lukášem Cigánkem, pak je tam Honza Košárek, Vojta Popela, Pavel Makanec, takže Lukio Cigánek na jednice, na dvojce Michal Křišto, Marek Kudr na třetí pozici, tak nám to najíždí do ty poslední zatáčky, Luky Cigánek si jede pro jedna autora, vypadá, že Michal Křišto finišuje, takže nakonec to na ty cílovce, nakonec to podle mě byl Lukáš Cigánek.